Spojovací. Sídliště Petřiny. Nádraží Braník. Čechovo náměstí. Ústřední dílny dopravního podniku. Palmovka. Radlická. Starý Hloubětín. Sídliště Řepy. Sídliště Ďáblice. Spořilov. Sídliště Barandov. Černokostelecká. Nádraží Vysočany. Kotlářka. Sídliště Řepy. Vozovna Kobylisy. Vozovna Pankrác. Lehovec. Sídliště Barandov. Sídliště Modřany. Nádraží Strašnice. Zvonařka. Kobylisy. Lehovec. Nádraží Hostivař. Vozovna Střešovice. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.